Ahoj, vítám vás u dalšího videa. Dneska to máme trochu speciální. Mám tady dva hosty. Jana Pauliho. Ahoj, ahoj. Čau. A Karla Poborského. Dobrý den. Jestli mám začít, tak zásadní projekt pro fotbalovou asociaci jsou regionální akademie a klubové akademie s tím svázaný. Což je dneska čtyřletý projekt, který je podporovaný jak ze strany MŠMT, tak ze strany samospráv máme, nebo cílem je v každé akademii mít, v každém regionu mít krajskou akademii, což znamená, že dva roky skautujeme hráče, pak jich vybereme 25 vlastně na třídu, nastupují do školy, kde potřebují, jsou na internátě, umíme jim zajistit i internát, je tam velký důraz samozřejmě na sport a na školu. Na stravování je tam u toho psycholožka, kde se bavíme o dětech od 12 do 15 let. Takže i psycholog už je dneska v tom? I psycholog je nedílnou součástí toho projektu a to asi logický, to jsou malé děti, které když vezmeme na internát z rodiny, tak to může být věc, nebo je to pro mě stresující. Ne, já si souhlasím, já právě si myslel, že nic takového tam není, takže to mě jako překvapilo. Je to pevná součást je nutriční poradce, výživový poradce, protože ty děti vlastně 8x denně jí, což je logický, když z nich chceme fyzicky mačkat maximum, tak ti musíme dát najíst, nalej do něj benzín, jak říkáme, takže bez toho by to nešlo. Takže tohle je asi největší projekt a zatím je asi brzo, když uběhly 4 roky, no, hodnotit, ale teď třeba když jela 17 na mistrovství Evropy, tak z kádru 24 lidí v nominaci bylo 12, který prošli paní akademiema, takže nám to ukazuje, že jdeme správnou cestou. A je to něco na způsob, který se vymyslel tady, anebo je to, že je to globálně, co se děje v Evropě? Dejme tomu třeba tenhle projekt, anebo nemusí to být konkrétně tenhle projekt, ale i globálně, jestli je něco jako koordinovaného, dejme tomu UEFA? Tak UEFA podporuje samozřejmě tyhle projekty, tenhle konkrétní projekt není žádný novum. Ten fotbal už byl vynalezený, když se tak kolikrát tváříme, že jsme ho vynalezli my, ale ty věci fungují po celé Evropě, po celém světě, takže my se potkáváme s ostatními asociacemi, bereme si od nich to dobré, to, co funguje a samozřejmě kooperujeme na těchto projektech, aby jsme se maximálně možnou měru vyvarovali chyb, který bychom mohli udělat jako začátečníci, takže jezdíme na stáže, jezdíme do Red Bullu, jezdíme do Belgie, kde to funguje dobře, jezdíme do Holandska, jezdíme v podstatě po celé Evropě, aby jsme to dobrý nazdívali co nejrychleji. Já to můžu ještě tak doplnit v té obecné rovině. Samozřejmě platí, že pokud je zejména ty poslední roky, tak se v podstatě jako kompletně přehodnotila ta filozofie fotbalové asociace jako takový. Dá se říct, že drtivá většina všech státních prostředků, které dostáváme, a bavíme se o řádech jako stovek milionů korun, jsou prakticky výlučně investovaný jenom do rozvoje té mládeže jako takový. To znamená, ten fokus, to soustředění se přesunulo, dejme tomu třeba z těch investic jako takových, do kterých i ten stát dřív jako spíš zasahoval a spíš měl nějakou možnost jako ingerovat, zasahovat, tak se dneska hodně zamýšlí jenom nad tím, jakým způsobem ten mládež rozvinout. Samozřejmě je to i tím, daný tím, že je to velmi oblíbený jako politický produkt, že jo? Takže i z toho důvodu, což já osobně jako nepovažuji za nic špatného. V podstatě my z toho těšíme, takže je to jedině dobře. Jako, pokud takže, to je na fotbal, tak je to jedině dobře. Z toho samozřejmě tam zase plyne naše jako obrovská výhoda oproti těm ostatním sportům, že jsme mnohem větší. To znamená, že i ty prostředky, které dostáváme a ty možnosti, které si můžeme dovolit, o kterých Karel mluvil, jako jsou regionální fotbalové akademie, to je něco, na co ty jiný sporty prostě musí čekat jako roky a roky. A my si díky tomu, že máme prostě základnu, která je větší než 330 tisíc lidí dohromady, že z toho víc než 285 tisíc aktivních hráčů, tak to samozřejmě nám dovoluje to, že si to prostě rozhodneme, vymyslíme, inspirujeme se a můžeme to prostě v podstatě jako rovnou aplikovat.
A jak je to, dejme tomu, s nějakým náborem? Protože celkově si myslím, že dneska ty menší děcka, dejme tomu 10 a míň, tak čím dál míň sportujou a celkově se jako pohybují venku, s čímž se pojí i ten fotbal, tak nemáte jako nějaký úpadek, že by se míň líní hlásilo, než dejme tomu v posledních letech? Zatím ne. Pokud já vím, tak ten trend nebo minimálně ta členská základna se od té doby, co se děje tohle aktivní členství, což je 6 let, něco takového, kdy máme v podstatě jako jediný v republice tu aktivní členskou základnu, to se tomu říká, to znamená, každý rok na 1.1. máme 0 členů. A proto jako víme do detailu, do jedné hlavy, kolik vlastně jako z toho máme aktivních hráčů. Nejsou to ty mrtvý duše, které se objevují v těch jiných sportech nebo v jiných státech na Slovensku a podobně, kde to ještě tohle to třeba takhle aktivně zavedený není. Tím pádem jako můžeme konstatovat, že pokud jde o to celkový číslo, tak to se pořád zvyšuje. Samozřejmě není žádným tajemstvím, že pokud jde o tu krajskou úroveň a okresní úroveň, tak tam se to jako bezpečně víme, že prostě ty čísla se snižují. Byť třeba nějaký tabulky nám říkají něco jiného, tak ten reálný pohled do toho kraje, do toho amatérského fotbalu je prostě jiný. Takže my jsme teď jako amatérský vesnický fotbal. Tak. Ten důvod je zase opět prostý. Aktuálně prostě se ta centralizace jako projevuje v tom, že ty lidi se stavují do těch větších měst, ty to prostě pobírají a tím pádem jako tyhle ty krajský velký města to prostě vezmou po těch ostatních menších okresech, no, který na to jako doplácejí potom. Ale mládež teda tady jako pořád nahoru, pořád se dětská hlásí. Je to tak, díky právě takovýmhle projektům, o kterých se Karel zmínil a který jsou jako velmi intenzivně podporovaný. Máme měsíc náborů, každý vždycky v září probíhají jako velmi intenzivní akce, kterými jako tohle se snažíme podpořit, když se snažíme, řeknu to ošklé, bojovat s těma ostatníma sportama a samozřejmě si jako vstupovat k sobě ty lidi nebo ty děti a tím se to snažíme. Krajský GTM office, že jo, no, tyhle ty všichni. Je pravda, že těch sportů vlastně možná každý rok přibývá, že jsou tady sporty jako florbaly, basebally, sporty, které za nás nebyly v podstatě, takže i z toho důvodu logicky se ty členy rozplyznou někam jinam, ale důležitý je obecně, aby se sport jako takový podporoval a to si myslím, že bude zásadní úkol pro Milana Hněvičku a jeho novou agenturu, aby vrátili sport do školek a aby vlastně takový to podhoubí, aby ten základ ty děti dostávali ještě předtím, než přijdou do konkrétního sportu, fotbalu, hokeje, dalších, aby měli všeobecnou sportovní průpravu a my jsme na to mohli navázat. Takhle dneska jsme se dostali do stavu, že oni sice přijdou na fotbal, ale my je v podstatě učíme gymnastiku, koordinaci, základy atletiky a vlastně začínáme skoro od nuly, protože je to tak, že nějaký tatínek, dědeček řekne, tak pojď, jdeme na fotbal, ty budeš na fotbal. V podstatě ty děti ani nemají šanci si vybrat, což za nás nebylo. My jsme dělali obecně všechny sporty a jeden, dva nám šli, tak jsme u nich zůstali. Ale dneska ta doba se změnila, je jiná, a tak právě proto potřebujeme, aby nově vznikající agentura do tohohle naprosto zásadně zasáhla a vrátila sport cíleně do škol a znovu se restartoval ten systém. My se teda vlastně snažíme jako i aktivně sami proti tomu, no, ne s tím bojovat, ale s touhle jako dejme tomu atletickou neznalostí máme v každém okrese, dneska už v každém okrese, v každém kraji máme takzvaného grassroots trenéra mládeže. Je to v podstatě zaměstnanec fotbalové asociace, který je nápomocný tomu okresnímu fotbalovému svazu nebo krajskému fotbalovému svazu. A to tak, že zejména v na té okresní úrovni vlastně dochází do těch škol a pomáhá v rámci té výchovy, té hodiny, někde dvou, že týdně, co mají tělocviku, tak v rámci toho se snažím prostě pomoct s nějakou tou jako základní průpravou, kdy si nemusíme lhát do kapsy, protože ten tělocvik, jako zejména na těch základních školách, vypadá tak, jak vypadá. Protože vlastně na prvním stupni tělocvikář nemá aprobaci, to není aprobace. Vlastně ty tělocviky
cíleně a nějak jakoby smysluplně začínají až od druhého stupně, mm-hmm. že i z tohohle vidíme, že vlastně... Že tam potom nemají ty základy, které vlastně, vlastně oni vyjdou nebo začnou dělat školu, tělocviky, ale tam drtivé většině se to supluje první stupeň a je to vlastně sport, potom hlavně se nezajímat, hlavně nic moc na to. A to je jakoby moc špatně. Moc fyzickou aktivitu nevyvinou, že? Tak to je vlastně špatně, protože to, ty děti k tomu nemůžou získat žádný velký vztah, protože už na začátku jim to podsouvaný, tak nějak jako pozor, tady to vlastně je naprosto nedůležitý. Tak tohle vnímání státu by se mělo naprosto změnit. Dnes si souhlasím, ale to na tom je i velký vliv právě sociální sítě, ale je to tak, že dneska mají ty vzory, kteří jako hrajou ty hry, neříkám, že já je nehraju a nenatáčím je, ale je to i podle mě taky hodně tak, že jasně i prostě, když jsem byl menší, tak i za nás už se hrály PlayStation a tyhle věci, ale nebylo to v takové míře. Že prostě my jsme to měli jako po tréninku třeba, ale dneska už mi to právě přijde, že je to jako ta, jenom to nějaká hlavní zábava, že celkově lidi spíš zůstávají doma, než... Tak to nás tom hraje naprosto zásadní vliv rodina jako taková, jestli je ve sportovní rodině vyroste dítě, který funguje nějak normálně jezdí na věže, v zimě jezdí na kola, chodí plavat, prostě fungují normálně. Ale musí to vzejít z těch rodičů, no, takže naši rodiče končili ve 3 hodiny, dneska rodiče přijdou vlastně až na večeři, takže toho času je mít, ten čas a to životní tempo se změnilo, ale jakmile ta rodina funguje normálně, standardně, pro sportovně řeknu, tak v tom problém nevidím. Problém vidím v tom, že dneska třeba už i, já nevím, olympijský svaz se začal zaobírat myšlenkou, že vlastně ty internetové hry, jestli by to nemělo být téma pro pořádání jakoby velkých akcí v úvozovkách sportovních, už se to dneska děje, že jo? Jestli se to nemá posunout ještě někam dál a nedávat za to pomalu olympijský medaile, mně to přijde trošku uvítlý teda, musím říct z mýho pohledu sportovce celoživotního, ale ta doba je taková, asi to nezastavíme, je to třeba nějak koordinovat a dávat do toho trošku nějaký selský rozum, jestli je tohle sport nebo není sport. No, teď už se vlastně, pokud se bavíme o FIFA, teda teď se bere jako sport. Je to tak, dokonce, jako bere, tam, je. Dokonce je to bohužel tak, že na finále mistrovství světa ve FIFA jako ve hře se dívá víc lidí, než na finále mistrovství světa jako takové forma. Jako já třeba ze svého pohledu, já to nechápu. Já třeba jsem se nekoukal, nebo koukal jsem se na pár, ale to byly, protože to byly kámoši, ale mě by třeba nenapadlo se dívat na někoho jak na FIFA. Já si sám zahraju, sám ji hraju, sám to občas ze streamu, ale mě by třeba nenapadlo se koukat na někoho jak hraje. Zejména proto bych řekl, že je i důležitý nejenom ten vliv takových lidí, jako je Karel, nebo lidí, jako kteří pracují v tomhle baráku, ale enormní vliv má na ty děti, máte i vy. A zejména já osobně si pochvaluju takový akce, jako byl teďka ten YouMatch z posledních měsících, že? Na Den dětí, kdy se prostě uspořádala akce, ze které já jsem byl naprosto šokovaný, prostě 4,5 tisíce dětí, jako řvoucích jako 90 minut v kuse. Já už jsem v jednom rozhovoru říkal, že bych si fakt strašně moc přál, aby aspoň jednou na národní reprezentaci fotbalové byla taková atmosféra, jako byla jako u tohohle z toho, ty děti z toho byly nadšený a pro nás to byly taky jako nějaký zážitek určitě a něco jsme si z toho vzali. A proto říkám, i u vás je jako hrozně důležitý, jak se k tomu jako postavíte vy jako takový dnešní ikony, že jo, toho mladého světa. Souhlasím s tou akcí, to bylo skvělý a já, když tady jdu na Českou ligu, tak takovou atmosféru jsem dlouho nezažil. To bylo hodně super. A když se trošku odpočíme, zůstaneme tý mládeže, ale posuneme se jakoby trošku dál, nějaký věk, dejme tomu 14-16, tak jaký je váš pohled? Měli by spíš zůstávat tady, v Čechách, a jít, dejme tomu, jako jste šel vy později? A nebo když jim přijde, dejme tomu, nabídka z velkých klubů, je jedno, jaký to je, co myslíte, že je lepší jak pro ně, tak pro český fotbal? Protože
z mého pohledu na jednu stranu je to super, ty kluby přece jenom jsou bohatší zahraničí, že jsou tam lepší podmínky, ale zase jestli je otázka, jestli to je tak dobrý pro český fotbal, protože ty kluci, kteří jsou tady u nás, tak oni taky potřebují konkurenci. A když ty nejlepší budou odcházet do zahraničí, tak se přirozeně ty tady nebudou tolik zlepšovat. Je to úhel pohledu, těžko na to najít jednu odpověď, která je správná. Jak už jste říkal, jakmile oni dneska se stávali, Parka kopnou do míče a odchází do zahraničních akademií. Nevím, já za sebe třeba bych dítě do akademie opravdu veliký nedal. Já bych šel tou cestou asi jako jsem byl já. Já nevím, v 17, 18 hrát profesionální fotbal v Česku. Pomlátit se, obouchat se 2, 3, 4 roky a potom, jestli bude mít ten hráč nějakou kvalitu a nějaký klub o něj bude mít zájem, tak už ví proč. Ale jít někam v podstatě jakoby na zkoušku, dostat místo v akademii, tam trénovat, já nevím, podívejte se jenom na český poměr, je třeba kolik ze spartianský líhně, která to dělá hodně na velikomládež, kolik se jich dostane do Ačka. Já nevím, podívejte se, Manchester United, který to dělají mega, kdo se dostane do Ačka. Mně to přijde takový... A je to čím dál mít, je to pořád mít musovat, že v minulosti pořád ještě teďka jsou hráči třeba právě v Manchesteru, tak pořád tam jsou ještě hráči z akademie, ale to jsou většinou ty, kteří ještě přišli za Fernandes. Tam přesně. A nebo v Barceloně, tam to bylo hodně, že tam měli celou jedenáctku. Teďka už všichni ty, co jsou z akademie, nebo byli z akademie, tak už jim je okolo 30. A ty mladí, kteří přichází z té akademie, tak tam nehrajou a odchází pryč. Jakoby, když ten klub to má nastavení, takže je tam nějaký Ferguson, že je tam Ferguson a jakoby zná celý ten klub a ví, že tam bude 10-15 let, tak jakoby to dává smysl a v podstatě ty hráče si připraví, vychová, zná je myšlenkově všechno, ale pak jakmile tam přijde Mourinho, který dostane smlouvu na 3-5 let, který ví, že musí mít výsledek okamžitě, jinak za půl roku už tam nebude. A to ještě v Anglii drží zuby nechty, až když se to opravdu zbortí, to tam není ve zvyku. Oni to berou jako vlastní prohru, logicky, když si vyberou trenéra a ono to pak jede z kopce. Tak prostě ten Mourinho nebude dávat šanci, nebude nikoho rozehrávat. Ten prostě koupí za 100 milionů euro, tam někoho postaví ho tam a ten hraje a má v podstatě po starostech. A to už je dneska všude. Je to naprosto jasný trend a myslím si, že to takhle půjde dál. Takže samozřejmě dělat mládež je strašně důležitý, protože bez té mládeže není nic, že jo, logicky. Ale ta otázka, jak zazněla, já bych svoje dítě do ciziny, do akademie neposlal, si myslím, že tady se může obouchat a že ten fotbal tady neděláme úplně špatně a jako startovací česká liga není úplně špatná ve srovnání v Evropě. Samozřejmě můžeme kandidovat těm 3, 4, možná 5 tom soutěžím, ale na to, aby mladý tady vyrostl, dozrál, je česká liga dobrá, jestli pak zemí kvalitu, aby ho někdo koupil, opravdu koupil a nabít mu smysluplnou smlouvu, tak stejně v akademii, když zázrakem nějakým by prokouzl nějakého prvního mužstva, ten stejně dostane smlouvu, která ho neuživí a která je nezajímavá. A i ten trend u nás dneska jde nahoru, že jo? Pojďme si říct, že minimálně ty dva jako první kluby, ať už nebo první kluby, pražský kluby jako Sparta, Slavie, ty cenovky, které na ty hráče dneska lepí, jako samozřejmě furt se to jako s tím zahraničím srovnat nedá, ale Souček, že typicky jako dneska, to je klasicky jako český odchovanec, jako udržel se tady, neodešel, tu smlouvu, kterou dneska dostal, tak to je jako něco, co a bude hrát, že má jistotu, že, jako se, že se aktivně udrží. Ale není to asi něco udržitelného, nebo aspoň já to tak vidím jako z mého pohledu, že ty peníze, které dostal, tak je to spíš o tom, že ho chtějí udržet, dejme tomu, na krátkou dobu a potom půjde, protože přece jenom kdyby Slavia hrála evropský pohár, nebo nehrála teda, tak by se to potom jako nebylo. Vždycky se to odvíjí od toho partnera, že? Máte partnera, který má ty peníze, nebo majitele, který má ty peníze, tak to na další dobu je, když toho majitele nebo partnera nemáte, nebo vám odejde, tak to skončí všechno, že? Tak rychle, jako to začalo. No. To je prostě. Každopádně, ale souhlasím s tím, že jdou ty český kluby nahoru, nebo minimálně já jsem byl na Slavii na všech těch evropských zápasech
A já jsem z toho byl koučený nadšený, že já Českou ligu sleduju, nevím, 5 zápasů za rok z České ligy, ale já koukám hlavně na Anglii a právě jsem byl unešený z toho, jak Slavia hrála třeba první Chelsea. Fakt jako, že ne že jako to bylo jenom těsný, ale z mýho pohledu třeba hráli i líp. A to moc klubů v Anglii třeba Chelsea nepřehrá. Takže já jsem byl hodně překvapený právě z té úrovně minimálně té Slavie, protože jiný kluby jsem neviděl v Evropě. Jo, je to tak, tak Slavie měla výborný rok a já doufám, že na to navážou. Samozřejmě teď jsme krátce po tom, co jí odešel druhý stoper na těch černých kukách, to bylo hodně postavený a byly to naprosto nadstandardní dva stopeři na český poměry, který určitě se nestratí v Evropě, ve velkých klubech. Si myslím, že oba dva mají na to jít ještě udělat další krok dál do ještě vlastnějších klubů, takže to určitě Slavii udělá nepořádek, ale mají kvalitního trenéra, výborného manažera, dělají to cíleně, skládají to, má to hlavu a patu a takový by to mělo být. A když se ještě bavíme o té české lize a FIFA, tak jste v nějakém kontaktu s EA nebo s FIFA, protože česká liga není vlastně ve FIFA dlouhodobě. A probleskuje jako nějaké informace, že za to, aby tam byla, takže za to jako v Čechách se chce hodně peněz. Nevím, jako kde je za to zodpovědný, jenom jsem jako zachytil tuhle informaci. A tak jako jestli to jde jakoby nějak přes vás, nebo úplně přes někoho jiného, případně jaká je ta situace? Jde to přes nás, že všechno musí jít v podstatě přes nás, že jako majitelem těch práv jako takových, to zvláštní to říct, ale majitelem práv fotbalu jako takovýmu v České republice je dneska fotbalová asociace. Takže i a navíc jako fotbalová asociace je jediná jako členem FIFA, to znamená. A na EA drží jako právo samozřejmě FIFA, že jo, teda a EA Sports, a proto se musí jako bavit s námi. Je to aktuálně rozjednaný, baví se o tom, jako bavíme se o tom velmi intenzivně, ale zatím bych to asi dal rozhodnout. Uvidíme, jak to dopadne. Každopádně, ale jedná se o tom, takže je možný, že to tam bude. Je tak. Ještě jsem se chtěl dostat k tomu, že dneska už není tolik třeba rozšířený futsal, ale když se podíváme na fotbalisty, jdeme tomu zahraničí, tak spoustu z nich má futsalovou minulost, že začínal jako futsalisti, zvláště technický hráči. Tak jestli tohle třeba nemůže být cesta, protože česká liga je jako hodně fyzická, a já jsem, protože takhle, proč to vůbec říkám, tak mě překvapilo, že právě oba slavistický stopeři šli do Belgie, protože přece jenom ta liga mě nepřijde o moc kvalitnější než naše a zároveň šli i do klubů, který nehrajou úplně, nebo nemají tu 100% jistotu ligy mistrů. A právě jsem, co jsem tak pročítal, tak tam bylo hodně názorů takových, že belgická liga je techničtější, fotbalovější a že je víc připraví na ten evropský fotbal, pokud se bavíme, dejme tomu top 5 lig. Takže díky tomu, že oni nehrajou jako tak takticky, fyzicky, takže je to pro ně potom jednodušší se dostat, nebo že i skauti chodí radši do tu belgickou ligu, protože jsou ty hráči individuálně možná kvalitnější, přestože třeba naše týmy jsou lepší jako celek. Tak jestli třeba takhle, první věc, jestli s tím souhlasíte, a druhá věc, pokud jo, tak jestli třeba nějaký zapojení futsalu nebo menších fotbalů, kde to není, kde zkrátka musíte víc pracovat s míčem na malém prostoru. Nevím, jestli zapojení futsalu by jakoby obecně by pomohlo fotbalu velkýmu. Samozřejmě futsal tady v Česku je, sedí tady v baráku, diskutujeme, plánujeme, rozpočtujeme, vlastně je to nedílná součást fotbalové asociace. U nás je ten spíš asi obrácený, nebo já mám ten pocit, že kdo úplně neuspěje, a teď je vůbec nechci urazit, na velkým hřišti, tak jde na malý do futsalu a cítí se tam možná líp. Tím nechci říct, že by to bylo méně náročný, nebo fyzicky, ale taky asi ne. To, že belgická liga je jiná než česká, ano, to je pravda, to jste popsal správně, že naše je mnohem organizovanější, mnohem taktičtější, nevím, jestli víc fyzická, možná vychází spíš z té taktiky ten dojem, že skauti asi chodí radši na belgickou ligu se dívat, tomu asi věřím, protože díky tomu, jak to není svázen technicky, tak
tak ty hráči mají větší volnost a možná více ukážou. Jestli konkrétně tyhle dva slávisty to připraví ještě technicky někam jinam, myslím si, že ne, protože to už jsou hotoví fotbalisti a naopak oni budou mít možná větší problémy, protože jak se nehraje takticky týmově, tak na ně se bude valit mnohem víc práce a ne úplně organizovaný práce, protože ty fotbaly tam končí, padá tam víc gólů a končí mnohem většíma výsledkama, protože ty obránci jsou na to víc sami, jestli to můžu takové jednoduše nazvat. Takže si nemyslím, že by jim to pomohlo úplně jakoby technicky, jakoby, aby někam dál. Já jsem teďka nemyslel jako konkrétně, protože tam se bavíme hlavně jako o těch ofenzivních hráčích, to je, jsem použil jenom, protože oni tam zrovna teďka šli. Ale já si nemyslím, že by je to víc připravilo na ty top 5 lig, si myslím, že spíš naopak, že na to je spíš připraví český fotbal, který je takticky mnohem náročnější než belgický, takže si myslím. Nebo tam to vidím já obráceně. No, oni ještě zrovna tyhle ty dva jsou hodně specifický, že tam hrajou roli různý jiný atributy, u nich konkrétně třeba i jazyk, že oni se hodně vybírali i francouzsky mluvící země, které by mohli použít. Ta čeština není pro každýho, že jo, ne každý se v ní jako dokáže i za několik dlouhých let jako zorientovat. A zejména pokud jako jste vychovaný v nějakém takovémhle světovém jazyce, tak pak to přijde jako, může tomu člověku připadat jako zbytečný. Takže ostatně i celá jako belgická liga je tímhle s tím jako známá, že jo, oni jako ve FIFA rankingu jako takovým jsou jako super vysoko, že jo, ale všichni Belgičani prostě hrajou venku. Další teda věc, kterou tady máme, tak je nastavba v České lize. To je věc, kterou jste vy si nevymysleli. Je to tak, to je taková fotbalová asociace. Dobře. Protože třeba z mýho pohledu mě to nedává úplně takový smysl, protože právě já rozdělu, že Liga mistrů, nebo celkově poháry a liga, tak tu Ligu mistrů, když to přeženu, tak může vyhrát tým, který nebude mít úplně tak dobrou sezónu. Jako Tottenham se letos dostal do finále a neměli zase tak úplně dokonalou sezónu. Zatímco ligu vyhraje ten nejlepší tým. Nechci říct, že Tottenham měl špatnou, ale oproti City nebo Liverpoolu, to je úplně jako jiná úroveň, co se týče té sezóny. A jestli tohle není trošku jako co se týče té dlouhodobé celoroční práce trochu krutý prostě pro ty týmy. Tak já si můžu začít. Čas ukáže, si myslím, že jsme proběhli prvním ročníkem. Ty body jim zůstávají z té dlouhodobé soutěže, takže oni o ně nepřijdou. A jestli má někdo dobrou sezonu, to vlastně ukázalo se na to, že vlastně po dvou kolech na stavbové části už nebylo co hrát, myslím, že o titul. Jak ta soutěž by byla vyrovnaná, tak by to bylo divácky asi zajímavější. A hrálo by se v té nadstavbové části o titul, takže by se akorát ta sezona prodloužila, přesně se tam dostanou jenom ty vlastně v těch třech skupinách. Trošičku nevím, neviděl jsem tvrdý čísla ještě, nebo možná jsem si toho nevšiml, asi LFA vydala návštěvnost a tohle z toho. Já jsem čekal, že to bude gradovat, musím říct, protože konec ligy byl výborný, stadion nebyl narvaný a čekal jsem, že v té nadstavbové části to pojede dál a bude to stoupat, což se úplně nepotvrdilo, musím říct, že najednou ty stadiony byly poloprázdný i v derby, ale je pravda, že už vlastně o titul se nehrálo, protože už ty karty byly rozdaný, ten rozestup bude. Čtvrtý derby ve dvou měsících. A sešlo se to ještě přesně takové, že těch derby bylo opravdu hodně za sebou. Takže jakoby to nevygradovalo, tak jak asi všichni čekali, nakonec nejzajímavější byla vlastně baráž o postup. Nebo z mýho pohledu baráž o postup, kde to určitě byl přínos, kde to určitě bylo zajímavé, že ty už to nespadaly automaticky a nepostupovaly. Vlastně tak ono, jako pro divák je to určitě zajímavější, tam o tom potom jako není pochyb, protože je tam víc velkých zápasů a lidi se radši podívají na Sparta Slavie, Slavie Plzeň a takhle. Ale přesto tu sledovanost to ale ztratilo. Tak a právě to je to, co říká Karel, to je na tom to jako zajímavý. Bych se asi nedovolil to jako subjektivně hodnotit, ale spousta názorů se shoduje v tom, že zatímco právě ty velký zápasy, tak ty jsou tak obecně jako generalizovaný, jako že je přefotbalováno.
a že už to prostě ty lidi nebaví a ta manželka už jakoby toho, ani toho fandu už prostě nepustí, že jo, když jde jako v pátek, sobotu a znovu se hraje v úterý a pak ještě ve středu pohár, že jo, tak už je toho prostě strašně moc. Na druhou se, a zejména to má i podle mě jako na to vliv, to, že jsou to ty velký kluby, to znamená ty pražský kluby a plus dejme tomu jako super velký, super větší regiony, že jo. Zatímco pokud jde o tu baráž, tak tam se prakticky všichni shodují o tom, že je to jako strašně sexy, protože vy vidíte prostě ty to porovnání těch menších klubů, jakoby na té úrovni a tam se projevuje ten, já to znám, znám i z Plzně, kde jsem chvíli studoval, tam se projevuje ten nacionalismus jakoby v tom pravém slova smyslu, protože ty regionální fandové prostě to prožívají mnohem víc než ty lidi z té Prahy, ty si to prostě užívají, že jo, ty tam jdou opravdu fandit tomu svýmu klubu, tomu svýmu týmu jako a pro ty to má jako mnohem větší vlast, proto právě tady Budějovice, že jo, tvoje oblíbený. a v těchhle těch jakoby i v těch menších jako regionech se to potom jako projevuje. To já si myslím jakoby, že je to tak a třeba ta baráž mi smysl dává, ale jako z mýho pohledu tolik nesouhlasím s tím, že by se třeba o titul měla hrát baráž nebo o poháry by se měla hrát baráž, protože nevím teďka, jak přesně to tam je bodově, ale už teďka se řešilo, jestli právě ten tým má skončit pátý nebo šestý, jestli nemá nějaký zápas prohrát, aby měl lepší výchozí pozici dostat se do poháru. Takže to taky už kalkulování, že který podle mě není úplně nějaké správný, ale to tady asi nevyřešíme. To tady nevyřešíme, to je na LFA, to si musí rozebrat LFA. Já nevím, no. Ale čas ukáže, já jsem toho docela zastáncem, musím říct, mně se to líbilo a líbí se mi to furt. Trošku nepochopitelný, jak už jsem říkal, je úpadek diváků, když to vlastně začalo, ale bylo to tak, že o titul a jednou se nehrálo, protože byl rozhodnutý, tak těch dalších a x zápasů vlastně bylo v úzovkách u ničem, jestli se dá říct derby, že u ničem, ale ani to derby nebylo vyprodaný a nebylo sledovaný, takže určitě má to spoustu much, já si myslím, že netroufám si říct, mluvit za LFA, ale je to živý organismus a oni se k tomu určitě postaví a nějak si to vyhodnotí. Ty určitě potvrdíš, že jako to, co říkají všichni, si ta přestávka, že v tu chvíli jako krutě jako přísná, jako, že byly kluby, že jo, ty, kteří to dohrávali, typicky Příbram, že jo, která se tam kousala až do konce, ty kluci měli jako ani ne 14 dní, měsíc, 13 dní, jako 13 dní volna, to všechno, že jo. Což je, myslím si, i pro tu fyzickou zátěž, pro to tělo je to jako nesnesitelné, že to se prostě jako nedá podle mě zvládnout dlouho, jako. I ta Anglie, která se hraje v podstatě jako furt, že jo, tak ani tohle, co ty hráči tam jako nezažívají. No. A asi poslední věc v té české lize je taky video, který je používaný. A teďka zase tam nevím, jestli je to otázka na vás, anebo... Tam je to, samozřejmě takhle, rozhodčí patří fotbalové asociaci, organizace rozhodčí spadá pod fotbalovou asociaci. Mně jde prakticky o to, že v nějakých zápasech se video používá, v nějakých ne, což mě třeba osobně jako nedává smysl, že buď by se mělo používat všude, anebo v žádných zápasech, ale za mě určitě všude, jako, protože já se zastáncem videa, podle mě prostě rozhodčíme hrozně těžkou práci a je to fakt složitý vidět v té rychlosti. V momentě, kdy si můžou pomoct s videem, tak je to podle mě ideální, ale tam asi, nebo jaký je třeba problém, že to není na všech zápasech? Ano, ne, je velmi třeskavý téma, to asi na to má každý svůj vlastní názor a takový ty jako klasici, že jo, fotbaloví puristi, ty prostě zady tě budou tvrdit, že video nemá ve fotbale co dělá, že to je prostě, ať si ho nechají v tenise, že jo, že to tady jako určitě nepotřebuje. Tyhle ty nový názory, potom tyhle novodobý proudy, ty s tím jako 100% souhlasí, že jo. Dneska už UEFA i FIFA extrémně to podporuje, že jo. Pierluigi Collina jako dneska taková hlavní UEFA tvář, bych řekl, jako projektu VAR. Ten já jsem viděl několikrát jeho jako představení, doslova představení, byl taky jako velký herec. Takže a přesvědčí vás to, jako, že to je vlastně jako dobře za 45 minut jste o tom jako přesvědčený a jste si jistý, že by to v tom fotbale mělo být.
ta otázka nebo odpověď na tvoji otázku, proč to není všude, je jednoduchá. Je to jako všechno, peníze. Mm-hmm. Jo, je to věc, která, bavíme se jako v řádech jako milionů, desítek milionů korun, jako aby si to pořídil tak, aby to mohlo fungovat všude. Jsou dva různý modely, jakým způsobem ten bar funguje. Buď máš ten hlavní sídlo někde a z toho se to v podstatě jako vysílá do celé té republiky a moderuje se to odtamtud, nebo se to dělá v rámci těch přenosových, což tady není jednoduchý, že jo, tohle se to vybudovat, to jsou opravdu řády milionů, desítek milionů korun. Druhá varianta, ta levnější, je ten přenosový vůz. Přenosových vozů v České republice taky není úplně jako dostatek, aby si to měl všude, to znamená, ten přenosový vůz musí přijet k tomu hřišti. Tam musíš mít pak vyškoleného rozhodčího, což je další věc, která ti chybí. Musíš vyškolit dostatečných bar rozhodčích, aby ti to mohli celý odpískat, že ono odrozhodovat, jak řeknu. A další věc, to je ta asi jako v podstatě dneska ta nejpalčivější, že řešíš, jestli to mít všude, což je jedna investice, anebo jestli to mít v nějakém, a teď to jako pro diváky popíšu, jsou takový různý levely baru. Si můžeš koupit ten jako základní model, který máme my, podstatě LFA, který používá, to znamená, máš v podstatě opravdu jenom to video, který jako běží, že a ty si ho zastavíš a někdo u něj sedí a sleduje, jestli jako to byl nebo nebylo offside, jestli to byla nebo nebyla ruka. A nebo je ta druhá varianta, která v podstatě jako ti dneska to už, když to řeknu jako blbě, to už s fotbalem v podstatě nemá nic společného. To ti jako ukazuje přímky mezi kolenem a loktem a jestli jako něco v té úhlopříčce jako bylo v tom offsideu nebo nebylo. Máš tam tu 360 stupňovou kameru, která ti to jako otáčí ten obraz, že koukáš se na to jako z různých stran, ale to se zase bavíme úplně o něčem jiným. Takže ten úvod je jako v podstatě hlavní, jsou ty peníze. No ale jinak jako v konečném důsledku platí, že jako projekt, sice rozhodčí jsou fotbalové asociace, jak jsem říkal, ale ten projekt jako takový je ligový fotbalový asociace, která je jako odpovědná za to, jakým způsobem to bude financovaný, jakým způsobem to bude organizovaný, aby jsme v podstatě v tomhle případě jenom takový partner, který k tomu jako dává svůj názor. Dobře. Tak asi takhle dobré všechno. Snad jsme odpověděli na všechno, co lidi chtěli. Tak já vám děkuju za rozhovor. Děkuji. A s váma se vidíme zase zítra u dalšího videa. Tak zatím ahoj.